večer, dámy a pánové. Dobrý večer, milí televizní diváci. Srdečně vás vítáme při sledování, doufám, že dosud zábavného pořadu Nikdo není perfektní. Pokud se na tento pořad díváte, tak jistě víte, že je to vlastně taková sonda do hlubin znalostí českého národa. Ano, a jako pokaždé vás vítá Jiří Krampol. A Maulena Bočanová. Děkujeme za krásné přivítání a dneska to tady bude divočina. Dneska ano. Tady máme dva divočáky, pozor, pánové a dámy, a je to Josef Mladý a Josef Alois Náhlovský. Yeah. Oh. Dobrý den, chlapku. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Děkujeme za pozvání i za občerstvení, které jste nám připravili. Vážení přátelé, když se podíváte na... Tebe se to samozřejmě netýká. Ale když se podíváte na nás tři, tak vidíte vlastně tři reprezentanty, tři zbytky, které zbyly, jak se říkalo, z pokleslé kultury. Jsme na to hrdí. No ne, moment. Teď už nic takového není, pokleslá kultura, teď je všeobecné veselí. Jo, můžeš to nějak okomentovat? No ne, tak velká sranda je všude dneska, kam se člověk podívá, že jo? Já se jindy můžu úplně zbláznit smíchy. Ze všeho. Víš co, vem si radši ještě nějaký prášky navíc, pač tohle to nemá smysl, co říkáš. Kde vidíš nějaký veselí tady? No veselí je na Moravě. To je a jedno veselí je v Čechách. Kluci, chcete si povídat o pohřbech anebo o volbě prezidenta? Vyberte si. Já nevím, jestli... Urod se to někdy může dát, tak je dal dohromady. Jestli ty pohřby teď jsou vhodní tebe, samozřejmě z toho vyloučíme, ale... Díky, kluci, jsou na mě tady, hodní. Tady nikdy... No na mě nevíš... se nekoukej. Ne, ale jenom jsem chtěl naznačit, že nikdy nevíš, kdy ta modelová situace nepřeroste v realitu. No takhle, já jsem vždycky chtěl, já jsem v plánu, že bych dělal ke konci kariéry toho pohřebního řečníka. No to ne, Pepo. To, pozor, tam je kšeft pořád. Tam je práce pořád. Já bych tě nechtěla teda. Lidi si nestěžujou. A nestěžujou, no. Málo kdo. A to by si nevěřila, že na to jsou i školy. Já mám na to skripta. Já si myslím, já se to učím. To je pravda. Třeba takový dobrý řečník musí i vybrat dobrou hudbu. Jestli pak máš vybranou už muziku na pohřeb. Jo, já bych chtěla něco od Síla. Od Síla? No. To je ten takový tuleň je Síl. Ne, ten Černov takový hezký dvoumetrový. Je to, že s tou Klumovou? No, se mnou ne. No. On je volnej. Není. Ne, nám je volnej. Nám je volnej. Já mám tu řeč, já nevím, jestli to můžu říct z té Ostravy, ten, co říkal na té Ostravě. To řekni. No to byl, v Ostravě byl ředitel strašnej vůl divadle a tam měli družbu, to divadlo, s dolem Československé armády, takže herci, zpěváci, všichni jako těžili z výhod, který to havířský povolání skýtalo. No a ty zase chodili do divadla Petra Bezruče, že jo? Se vyspat. Ne, tam náhodou bylo v té době výborný jo. Divadlo. No a prostě, když jednou se stalo, že zemřel jeden havíř, který dělal na předku, a oni požádali toho ředitele, jestli by řekl nějakou smuteční, jako nějakou, prones nějaký smuteční projev. Tenhle ten idiot tam šel a měl řeč a ty lidi během dvou minut brečeli, ale ne jako dojetím, ale nad tím, co ten idiot povídal. Začal. Vážené sudružky a i sudruzi, dovolte mi, bobych se rozlučil s naším drahým Jarušem Liščokem, havířem, který robil 62 roku pod zemí, poctivou robotu a popřál mu na jeho poslední cestě, Jaruši, buď zdrav. To ty lidi se jako začali smát. Drahý Jaruši, to, k čemu potřebuje normální člověk, celý život zurobil za 62 roku poctivé roboty pod zemí. Všichni víme,
že například v západních zemích imperialismu různé živly pořadají určité drogové orchideje. Například Chile, kde čilská junta řadí pod vedením soudruha Pichoneta a provádí neuvěřitelná zvěrstva. Byl to havíř, hasič, že, jak jsem říkal, a končil tím letím drahý a ruší. Ty zdopils, dojec, dostříkals. No, tak tohle, když řekne někdo na pohřbu, tak... No. Říkám, stávají se takové věci, třeba pohřbívali takového sedláka bohatýho a ten řečník řekl doslova, Františku, ty jsi měl vždycky největší krávy z celé vesnice. Tři babi se zvedli a šli domů. Třikrát ženatej. Ale k tomu výběru hudby, tam se stávají největší trapasy. Pohřbívali takového starého pána, v podstatě dětka. Proč koukáš se? Koukal jsem na tebe. Jo. A už tam všichni sedějí, brečej a z těch amplionů se ozve. Za rok se vrátím. Vrátím se zas. To víš, že vdova čo měla? Dětek je na dovolení někde, nebo co? Tady to stojí prach. Ta už měla vedle sebe novýho dětka vedle sebe a to je tohle. No blbý je, když jak hráli tomu policajtovi přece státní hymnu, že jo? A ten předseda Národního výboru jich vyzval k tanci. No tak víš, ty písničky nejsou všechny vhodné. Třeba mám rád vůni tvý kůže, taky nic moc. No pro chybí to není špatný. Ale já si myslím, že jsme zvolili dobrý téma, ale ono, vyráchej se v tom. A když zase ty jsi taková záruka toho, že přežít se dá všechno, že jo? Víš, co jsem přemýšlel? Jak byla ta, ten film Nesmrtelná teta, víš? Že by stálo za to natočit tvůj životopis a ten by se jmenoval Nesmrtelný strýců. Já ho pamatuju už z dětství. Od porodu si ho pamatuju. No první, co... Co jsi říkal? Že je legenda. Já rozumě byl na gindě, jsi na ginda. Ne, ale já si to pamatuju. Že je Jirka Krampolo legenda a on slyší, že byl na gindě. No ta. Ty běž pracovat do novin. No, no a kde vy jste se asi tak rodili? Tak Pepík ještě doma na chodbě, ale vy už normálně přece, pač ho nechtěli vzít do nemocnice. Ahoj. Je to pravda. Můj porod. Jsem mohl rodit na chodbě, žádnou chodbu neměli. No. To bylo právě to složitý jiný. Je to pravda nebo keca? Trapas můj pohřeb. Počkej, nepředbíhej událostem. Můj porod byl trapas, pač. Když jsem se narodil, tak oni mě hodili tam. No ne, takhle. Oni, no když jako prostě se jako narodil, tak ten, tam předtím se ještě vytíralo, že to ne jako dneska kýbl v rohu a tak. A teď, když ho vytáhl ten pan doktor, tak to mrsknul, že ho teď viděl něco nepovedeně, to letěl, teď upad do toho kýblu s tím hadrem a teď se ozvalo takové tiché. To nebyl kýbl. Ne, to byl kýbl. To byl předchůdce baby boxu. Baby kýbl. No, tak ho vytáhli. Baby kýbl. Tak ho vytáhli z toho baby kýblu. Já jsem baby kýblu. Hele, opucovali ho, teď ho dali tý paní Nahlovský, mamince, že ta taky nechtěla po 9 měsících práce takovýhleho něco. No. A ten doktor se ještě omlouval paní Nahlovský, říkal, promiňte, mě to bylo divný, že první jde placenta. Já jsem měl sestru. Placenta Dobínková. Taky tak chytrá. Taky jela na tu hypofýzu jenom. Pojďte na něco inteligentnější. No. Pojďte svatby probere. Svatby. Svatby jsou výborné. Já jsem rozvedený, zaplať pánu. Já jsem rozvedený. A jenom jednou? Jenom jednou. Já dvakrát. Ty dvakrát rozvedená? No. A co to? No to co, že jak mě nechtěli. Nechtěli tě? Jsem moc zlobivá. To, já o tobě tam bych to neviděl, to je jinde. Kde to je? On je taky podruhý. Taky? Ale já jsem podruhý ženatej a už se podruhý rozvádět nebudu, protože já nejsem dostatečně finančně zajištěný na tyhle věci. To stojí strašný prach. Mě to povídej. Rekordman? Ne. Tady? Hele, Jirko, kolik? Ale podívej se, nebudeme to rozvíjet. Ne, nebudeme, ale můžeme říct, že olympijský kruh je taky 5.
Tak to ne, to ještě ne. Ještě ne. Ty myslíš jako, že nevěsta pro mě se vozí v kočárku? No. Nevíš, co je totiž nejlepší? Mě se ptali, kdy má mít chlap dítě. Já jsem říkal, že nejlepší je to v mým věku. Víš proč? Že ty ženský ušetříš práci, protože ta ženská nás může pak přebalovat oba dva. Takže první otázka zní. Pozor, a je to teda těžký, ale teďka je vysoko. Jak se jmenoval rybník, ve kterém žil rákosníček? Neradit. Jako, kolik lidí by to vědělo? Kolik lidí odpoví správně za 7? Typni si. Dva. Tak. Já dám 3, protože Lojzík dva už mi ubral. Dvojku. Pepo, ty 3, jo? Já dám 3. Dobře. To si musí někdo pamatovat. No a já pro zaručeně správnou odpověď jdu k nám do sálu. Jak se jmenoval rybník, ve kterém žil rákosníček? Brčálník. Perfektní. Jak se jmenoval rybník, ve kterém žil rákosníček? No, rákosník. Rybník. Rákosníček žil v rákosníku. No. Jak se jmenoval rybník, ve kterém žil rákosníček? Jak se jmenoval? Přibyl, ne? Nebo tak? Přibyl. Rákosníček přibyl. Rákosníček přibyl. Jak se jmenoval rybník, ve kterém žil rákosníček? Ježíš, no. Tu pohádku jsem fakt měla ráda, ale teď si asi nevzpomenu. Ježíš, jak to bylo, Brčálník, ne? Něco takovýho. Jo. Dali byste dohromady, jak se jmenoval rybník, ve kterém žil rákosníček? Rákosníček nebyl v rybníku. A kde teda žil rákosníček? Vůbec nevím. Tak kde mohl žít rákosníček? Na chaloupce, ne, nebo ne? Jak se jmenoval rybník, ve kterém žil rákosníček? To bych asi bych vám neřekl. Rákosníček, to byl tady z Radbuza, ne? Radbuza. Myslím, že to byla Radbuza, ale něco takového, ne? To si pamatuju, protože já musím tady nějaký pátek. No vlastně to Radbuza, ano. Radbuza, teda tady, já jsem se tady jen zkousek, tady odsaď Radbuza, no a... Potkával jste tam toho rákosníčka teda? Potkával jsem tam někdy, ale už jako nějaký pátek, už ještě, když se dá říct za komunistů, jako něco takového, tak jsem to potkával. Jak se jmenoval rybník, ve kterém žil rákosníček? Rákosníček... No... Brčálník asi. Jak se jmenoval rybník, ve kterém žil rákosníček? Kde je voda, tam je všade ryba, ne? Tam je i rákosníček. Asi. Znáte tu pohádku? Já znám. No. Znám. Vela pohádky znám. A toho rákosníčka taky teda? Nevím, jak se jmenuje. Rákosníček, právě vám to říkal. Ano. A ten žil v nějakém rybníku? Jo, tam jsou velký tak ryby. Tak to musel být lodník asi, ne? Mohl bejt třeba? Taky volá, co bude tam. Tam jsou aj ty velký, toto, jak se volají, ty, co plezou do vody. To jsou taky zvířata, ale nevím, jak se to jmenuje. Ty kačice, ty divoký... Kachny. No, taky černý, farebný, ne? Ty by mohli teda sežrat rákosníčka, ne? Ano. Ano, a toto, babuť. Babuť. Ano, to poznám, to je velký bělý. Myslíte, že má něco společného s rákosníčkem? Asi jo, to přinese dítě. Rákosníček. Ta labuť donese dítě, ne? Rákosníčkovi. Ano. Tak dvě správné odpovědi, kluci jsou v tranzu. A perfektní trefa Josefa Alojze Náhlovského. Alojzíčku, teď je tvým úkolem, těžkým úkolem, aby si jednoho z těchto těch supermanů poslal do finále. Co babuť je jasná. Babuť. A my máme první finalistku. Gratulujeme. Druhá anketní
otázka zní. Kdo ke své profesi používá papamobil? Ježišmarja. To neraď. Já dám, jak teď já dám, ne, já dám tři. Dobře. Je? Jo, dobře. Jo. Já jeden. Jeden. Kdo ke své profesi používá papamobil? Papamobil je vozítko papeže. Správně, perfektní odpověď. Kdo ke své profesi používá papamobil? Asi ty, co jsou na těch, no, když se volá 112, myslím, to bylo asi ono. Že zavoláte někomu, kdo vezme teda papamobil? Asi jo, asi tak. To nějaký operátor? Něco takový, ano. A vy mu zavoláte, že se děje co? No, příklad, že hoří, nebo něco takového. Tenhle ten člověk sedí na papamobilu? Třeba asi jo. 24 hodin denně? Jo. Kdo ke své profesi používá papamobil? Papamobil? Jsi papež? Kdo ke své profesi používá papamobil? Ten by mohl. Papamobil? Papa? Nebo napis. To znamená, co to je papa? Papa, tak papa... Jakože někdo sní mobil. No, papa... No, tak třeba kdo? Kdo jí? No, tak... Tak... nepoužívá třeba, anebo si ho dá na ucho, to může... papa. Papa, jako, no. Že papá mobil? Papá mobil, no jakože on je třeba na jídl. Mám ho papá, no a... Někdo mu volá? Někdo mu volá, no tak si to dá za ucho. No a... Ten okamžik je to papá mobil? Ano, papá mobil. Kdo ke své profesi používá papá mobil? Papež. Víte, kdo ke své profesi používá papá mobil? To jsou ty paparoci, nebo co jsou to? K čemu myslíte, že by ten papá mobil mohli používat? Na nějakou tu dokumentaristiku? Kdo ke své profesi používá papamobil? Papež. Papež. Kdo ke své profesi používá papamobil? No, já si myslím, že dneska každý má mobil. Ale papamobil, to je něco divný. To je na zvířete, ne? Ten mobil. Na zvířata. Jo. Co teda budu dělat s mobilem na zvířata? Tak do toho zpívají. Zvířata. Jo. Já teda... mám mobil, ale taky mobil neznám, co vy říkáte. Takže to zvíře teda, který bude mít tenhle ten papamobil, ho bude mít na co? Že třeba srnka... Já mám mobil, vy vidíte, ale to není papamobil. To není papamobil. No, jak vypadá ten papamobil? A to se ptám já. Říkáte, že ho mají zvířata, papamobil. No. Takže třeba srnka bude mít papamobil a bude co dělat s ním? Oni budou do toho zpívat, myslím. Komu? Tak do vody, ne? Aby jich nezežrala nutria. To jsou myšlenkový pochody úplně neuvěřitelný, kluci. Já jsem se nutrie nesežrala, zaspívala, srnka. Dobrý, fajn. Dobrý, já jsem teda úplně zapomněla. Odpověděl někdo správně, já jsem se teda... Tři správné odpovědi. Takže Josef Mladý, perfektní trefa, Pepičko, můžeš poslat teda někoho do finále, budeš to mít těžký. No, budu, ale já bohužel asi znovu. Pošlu zase tu paní, co nám vysvětlila, jak babuť. Srnky zpívají. Babuť. Takže babuť už je podruhé ve finále a my znovu gratulujeme. Holky, je to vaše. Já si potřebuju nějak spružit a nějak si odpočinu. To chce píseň. Pepíčku, ujme se toho. Prosím, smutně koukám. Prosím, nedělej to. Prosím. Takhle, já mám jednu píseň, tu jsem složil pro tebe. Neke. To jsem tě dělal ve snu, jako blondýnu s modrýma očima. Mně? Ale už jsem slyšela větší blbosti, no. Ale... Takže blondýna s pěkným tělem. Aha, tak fajn, takže to aspoň nebylo. Něco tam klaplo. Takže Modrý oči se to jmenuje. Tak super, jdeme na to. Takže... Pepíček Náhlovský. Jako
vrby obilí, modrý oči jako len. Dlouhý řasy to se jen tak nevidí, dlouhý jako letní den. Modrý oči ty mám rád, ty mi lásko nedaj spát. Úžasný, ty jsi zpěvák. To a taneční. Jsem... Taneční, výborné. Výtečně. Výtečně, ty jsi určitě musel nějaký ženský naspívání zlomit, ne? Zlomit naspívání? Zlomit. Několik srdéček jsem svým zpěvem zlomil. Ale i s tím tancem hodně lidí potěšil. Že jo, mně se to líbilo. No, říkají o mě, že tancuju jako harapes, jako vlastní. Téměř totožně. Některý strny kule. Ne, to trošku uvedu na pravou míru. Já jsem to čet, novináři psali, Josef Alois Nalovský tančí jako když harápe. Je to kamarád. Není. Vy jste kluci famfoře všichni přece. Já jsem famfoře. A ty jsi nejsi famfoře. Já taky ne. Ale ty jsi byl, Jirko, ne? Ne. Nikdy. Ne. Tam byl jenom sportovce. Ale pozor, ale Alojza je sportovec. Vynikající. Vidíš, tady jste vynikající fotbalista. Ještě lepší. A... Ale fakt? Co ještě? Hokejista prostřední. Hokejista, ty hraješ hokej. Už ne, ale hrával jsem. Já ho zažil. Vzali ho jako puk. Scháněli nějakou gumu, tak vzali Pepíka. No ne, tak samozřejmě jsem zažil spoustu krásných věcí. Třeba v Brazílii jsme hráli, protože nám nastoupili prostě legendy, třeba Jairzinho, jo? Oni, když mají někoho rádi, tak on se jmenuje Jair, tak mu dají takovou příponu Inho. Jairzinho. A zajímavý bylo, když jsme tam hráli, tak v podstatě ty Brazilčani znali akorát Tondu Panenku a pak jsem pochopil, že znají i mě. Protože jak jsem tam byl s tím míčem, tak najednou ty děti začaly volat Pepinho, Pepinho, Pepinho. Jsem říkal všem, vidíte, vás nikdo nezná. Reprezentanti, ale Pepička, v Brazílii, v Riu, znají všichni. V tom přišel Novotnej, druhý den, s portugalským slovníkem, portugalsko-česky, tam bylo Pepinho rovná se blbeček. V pořádku, znali tě, poznali tě, tak je to v pořádku, ano.
Hezkou příhodu jsme zažili taky. Jsme byli v Yokohamě, v Japonsku. Šli jsme do originál čínský restaurace, ale tak říkali, to je tak super, je to teda drahý. Tak jsme tam přišli, celá amfora, 40 lidí. Číni si dali něco takového po pekingsku a kachna a tohle. A my se Šípem, pozor, jsme říkali, jsme jenom jednou na světě, co je tady nejdražší? Tam byla to, takový to rozsypalý písmo, ty zrní takový to. Na to jsme ukázali a ty Japonci, ty Číňani udělali. Jakože, jo, to je znalci. Všem přinesli už jídlo, všichni jedli, my se Šípem sedíme. A furt tak najednou hudba, rachejtle, přišel ten kuchař, jako když se toho Bobika, měli jsme toho Bobika. I s Boudou. I s Boudou. To nebyla Bobika. Přišel k nám, kdo to položil, tam byly dva talířky a na tom byly takový dvě, takový placičky, takový macerovaný kůže, asi z kůřete nebo z čeho, nevím. A snídka vavřínu na tom byla. Stalo to asi $50 jedno. A oni všichni nadspaný, normálně boule za ušima, aby jsme vzaměli. V tom Salava zavolil odjezd. Všichni nažraný vstali a my. Ale ještě ten... Jediný, vy dva jste říkali, si nesli tu žvejkačku sebou. Co říkal ten kuchař? Ne, to je totiž to je... Ten kuchař ukazoval takhle prstem po a Pepíňo. Pepíňo. Ne, to je, to se 14 dní maceruje, ta kůže, 15 roztoká. To je lahůdka opravdu, to si dávají milionáři, tohleto, tak je to jenom vemeš, uděláš. Pepíňo. Jako byl ten Pepíňa, papa Pepíňa. Mobil, tak tam říkali papa debil. Papa debil. Tak jsme se dorazili v autobuse. Frýdexem. Ne, Tatrankama. Zlatý Tatranky. No a co nějaký trapas, jako taky no, ne, proč se vychvaluješ? Řekni lidem, co jsi mě udělal na MDŽ v Benátkách nad Jizerou. No, tak hele, jsme kamarádi už 40 let, tak občas se stane, že mu uděláš radost. Hráli jsme pro nějaký děvčata. No, MDŽ. MDŽ, ano. Jak už tak bývá, byly tam hlavně děvčata. A teď najednou jako... No, odehráli jsme to představení. A ten pořád přišel, přidejte něco, jestli jaký, by to... Jaký sezení ještě bylo jako jídlo. Ano. A kdybyste ještě něco mohli přidat navíc, a ten děvčatům mě radost. Já jsem říkal, no tak mohl by jako... Copak my už nemáme co, ale Pepa je výborný harmonikář. A on teda toho vejvodu a to on, když rozjede, tak Ježišmarja, pane Nalský, zahrajte našim děvčatům. A teď ten zvířeče. V životě neměl harmoniku v ruce, kámo. A mně to připadalo vtipný, jo. A teď oni opravdu na mě tak zahrajete. A říkal, nezlobte si, já na to neumím. A on. A říkal, ano jo, panáček je stydlivý zase. Jak nedáte peníze, to on nezahraje. A ten konec přišel ten... šéf ROH, už to byli naštvaný trošičku. Říkali, Soudru Nálovský. Ano, ano. Soudru Nálovský. No, snad tím pracujícím, že nám zahrajete, ne? Říkal, já... Toho cákal pod takhle daleko. Já opravdu neumím. Jsem říkal, co umí už? A on neumí, ne, výborně. Ne. Neumí, ale na svatbě hrát celou noc. V tom koukám, poslali pro harmoniku. Někdo přišel s harmonikou. Naštěstí on na to trošku umí. Tak jsem říkal, on nejdřív zahraje trošku, on pak já. Tak on zahrál něco. A mezi tím se zbalilo, tak jsme skočili do auta. Ale bylo to možné. Ale půl hodiny mě tam grillovali s tou harmonikou. Pěkný to bylo. Mě ředitel závodu, ROH, šéf strany, tak zahrajte těm děvčatům. Napřed ho chtěli uplatit, pak ho chtěli jako přitlačit ke zdi a ten se krásně potil. No kamarád, no. Jednou si mě zpětli, Kozlovce, když jsi byl takový Pepíček, hrál na saxofon. Takový měl podobné takový zuby. Pepa Krucký jsem byl. Pepa Krucký, měl takový brýle. A já jsem někde, na mě přišel domů, jako volal mi ten nějaký pořadatel, jestli by se nemohl zúčastnit dechových hudeb, nějaký soutěže mladých dětí, někde na Moravě nebo co. Já jsem říkal, tak já tam přijedu, mě to jedno, asi tam něco uvedu nebo něco veselýho řeknu. Jsme přijeli a ten šéf toho říkal, nazdar Pepo, to jsme se minulý týden tady zdbourali, co? Ve sklípku. Já na něj koukám, říkám, já minulý týden
Já jsem tady nebyl. A počkej, jsi Pepa, ne? No to jsem Pepa, no. No jsi Kozlovky. Já říkal, no nejsem Kozlovky. Mámo, pojď sem. Když se tam minulý týden ožral, pojď sem. Jsi Kozlovky. Já říkal, já, co mám dělat? No tady jsi tady s dětma na saxofon. Já to v životě neměl. No tak, no dovol. Tady jsme, vypil jsi tady 2 litry, 3 litry. Burčáko, teď děláš blbýho. V tom přinesli saxofon. Co říkal, mě to je jedno. Saxofon, sedl jsem si mezi děti, mezi 4 saxofonisty. Spustila písnička, oni hráli a já na schop. On říkal, vidíš, že to jde, prosím tě. Proč si dělal takový scény? Tady máš peníze, ahoj. Ale on je na ty... Pepík je na ty dechovky vyloženě vysazený. My jsme jednou hráli v Liberci na Elvetkách, liberecké výstavní trhy, a teď to už se o nás jakoby trochu vědělo. A šli jsme tak tím areálem a tam hrála dechovka, připravovala se, jakože to spustí. A teď ta kapela zády k nám vlastně stál dirigent, postavil se, a teď půlka té kapely kouká na toho dirigenta, půlka zjistila, že jde Pepík, a tak koukala na něj. Půlka, půlka. A teďko dirigent udělal. A Pepa udělal. Jac! A ta půlka spustila. Tadle půlka. Jenom šel okolo a rozhodil celou kapelu. Začali hrát. Ten dirigent vyvolil. Bývalo veselo. Ne? Tak já bych se pustila do třetí anketní otázky. Jiříku, odsouhlasuješ? No, tak fajn. Pozor, ta zní. Když o vás někdo řekne, že máte pod čepicí, co tam máte? Tak já dám... Je to lehký, myslíte, jo? Všichni, je to lehký. Pod čepicí. Tak já dám tentokrát, já dám 3 teďka, no. Dobře. Právě protože to je lehký, dám 2. Co to znamená, když má někdo pod čepicí? Já bych řekl, že fikanej, mazanej... Správně, je to správná odpověď, děkujeme. A já to přečtu přesně, jak to má být. Toto úsloví má 2 významy. Může to znamenat, že jste chytrý, což je ta naše varianta, ale někteří to používají i v souvislosti, že jste opilý. Když vás někdo řekne, že máte pod čepicí, tak co máte? Že je člověk chytrý, no. A máte pod čepicí? No, já moc ne. 60 už ne. Když o vás někdo řekne, že máte pod čepicí, tak co tam máte? Pod čepicí, že mám jako naděláno. To kde, v kalhotech? Jako pod čepicí, dluhy nebo takový něco. Máte pod čepicí? Jo, no. To mám. Když o vás někdo řekne, že máte pod čepicí, tak co tam máte? No, že tam něco schovanýho. Co byste tam mohl mít třeba schovaný? No, peníze, vlasy. Takhle nosíte pod čepicí peníze? No, někdy jo. Jo? V jakém případě? Když jdu někde, kde se bojím. Když si dáváte pod čepici peníze? No. Kolik třeba takhle si berete? 500. Když o vás někdo řekne, že máte pod čepicí, tak co tam máte? Tak pod čepicí mám vlasy. No? Nikdy, nemůžete tam mít něco jiného třeba? Ne. Vlasy. Když o vás někdo řekne, že máte pod čepicí, tak co tam máte? No jakože mám, jak bych to řekla, já vím, jak to dělá, ale vůbec nevím. Že mám jakoby prostě... Když vám řeknu, teda vy máte pěkně po čepicí dneska. Jako napitej, jakože prostě opilej. Když o vás někdo řekne, že máte pod čepicí, tak co máte? Pod čepici, co mám? Vlasy. Mám, aby mi nezamrzla hlava, čelenka. A může zamrznout čelenka na hlavě? Hlava. Čelenku to máte proč? Aby mi zachytla vlasy, aby mi nelítali, aby jak letadlo. Pánem nemusíte mít pod čepicí. Ano. Já nenosím. Nemám rada. Víte. Čepice nemám rada. Když o vás někdo řekne, že máte pod čepicí, tak co tam máte? Pod čepicí, pokud já za jednou čepice vůbec nenosím, ať je zima jaká chce, ať co mrazí nebo nemrazí, nic takového, tak já čepice absolutně vůbec nenosím.
to jsem v životě nenosil. Od mládí, kterým jsem už mě 62 let, já jsem ještě v životě čepici nosil, ale hlavně neměl. Takže vám nikdo nemůže říct, že máte pod čepicí? Nikdo nic mu neříct, protože já nemám čepici, tak pod čepicí absolutně vůbec nemůžu být. Pokud nemám čepici, to je automatika. Ale říkám vám pravdu, že to se takový, ale dá se říct, že jako jsme lidi, nejsme zvířata, jak se dá říct. Zvířata nenosí čepice? Zvířata, no tak nějaký pejsky, který vidí něco takového, nějaká která kuzáří ženská dává po pejskový, který ho má ráda, se sakramenskýho má ráda, nějaká, nejsou to do detailu všichni, jsou lidi, kteří mají radši psy než lidi. Jo, a ty psi... Nosí čepice potom? No, mají čepice, aby jde zmrzl. Pokud jsou nějaký mrazí, tak mu dá čepici. To znamená, že prostě psi taky můžou mít pod čepicí? Budou. Může být. A dá mu celou soupravu, aby nezmrzl. Jako dá mu nějakou dělání, co to za sebe. Kolikrát jsem to viděl, něco takový, ale je to pravda. A oni ty čepice, no tak dá se říct, že... Že ty čepice prostě nosíme. Přesně. Ale já nevím, já jsem v životě čepici něco takového, křiklovku, nebo... Já jsem to v životě na hlavě neměl a hlavu to a nebudu mít. To já jsem v životě nenosil, jako, jo, a říkám to, co je na mých srdci. Dva, myslím, že byly. Dvě krásné správné odpovědi, to je dobrý. A který byl správný? Jeden byl alkohol. A jeden řekl přímo, že je chytrý. Jo. Dvě správné odpovědi, takže Josef Mladý vítězí v tomto kole. Já bych asi nechal toho, jak říkal, že nenosil celý život čepici. Ano, pán, ten odpovídal jako poslední. Ano. Oni nebyli velice moudrý, ale ten ano, efekt ano. To nesplnilo. Tak ale vám gratulujeme, legrace musí být a jdete do finále. Další anketní otázka zní, jaké máme dvojhlásky? Tak já dám jeden. Dobře. Řekni 9. Pipičku, řekni 9, pojď. Jeden jsem chtěl taky říct jeden, protože to dvojhlásky. Dostane žárovku. Tak já mám 2, no co můžu dát, nemůžu nic jenom dát, než 2 už, no. Jaké máme dvojhlásky? Au, eu, ou. Perfektní. Víte, jaké máme dvojhlásky v češtině? Dvojhlásky. Au, eu, ou. Víte, jaké máme dvojhlásky, dámy? Dvojhlásky může být, když spolu někdo zpívá. Dvojhlas. Jako hudba. Vy spolu třeba zpíváte dvojhlásky? Ne. Ne. Nejlepší, já jsem po operaci. A já nemůžu zpívat. Jaké máme dvojhlásky? A, i, o, u. Víte, jaké máme v češtině dvojhlásky? Dvojhlásky? V češtině, no tak je to. Dvojhlásky je to. Slovenština, moravčina, no ta čeština, no. A ještě je tam Slezsko? No tak... Někdy němčina. Jaké máme v češtině dvojhlásky? Au, ej, au. A tak. Počkejte, pojďte ještě jednou, jak jste to říkala? Au? Au, ej. Co? Au, a tak. Au, au? A to poslední bylo? Au, au. Eu. Já nevím. No. Jaké máme dvojhlásky v češtině? Ježíšo. Dvojhlásky... No... To je takový to ou, no asi ou, nebo ještě něco jiného ou, a asi ou jenom. Víte, jaké máme v češtině dvojhlásky? Dvojhlásky jsou, jako myslíte, v češtině, nebo jak to? V češtině. Dvojhlásky jsou, je to dost těžký. Jak se dá říct, to je to těžký. Dvojhlásky jsou, toto je A, B, C. A potom? G. Ne, A, B, C, D, E. Ne, ne. Halo. Ne. No počkejte, A, B, C, D, E. F. Co tam ještě může být dál? G. A potom? G. H. I. I.
I, to tam, no tam právě jsem to i, ano, přesně. To vás mátlo, to i. Super, jako já... Ne, ale dobře, že jsme se k tomu dostali hlavně. Jako, okej, okay, je to sice pravda, je to zvedlo. To i tam bylo docela těžký. No, no i, dá se říct něco takového, že jako, já už jsem tady nějakých 50 let. Ale to i je vždycky problém. Je vždycky ten, co to problém. To každý musím tě řeknout, tak mu absolutně vůbec nebí. I. Ano, přesně tam, to i tam vždycky chybí, když se dokoují, když se toto a tak dále. A to mu absolutně neví, protože čeština je, jako vlastně dá říct, neví. Krásná. A Češi, halo. Češi jsou nádherní. Jo, to jsou. Hlavně Češky, co? Ano, no tak... automatika. Ne, že bych zase dělal něco takového, protože dá se říct, že toto tak dále. Nechci, ne, absolutně. Přesně mi to připomíná na naše roky na studiích, když se tě na něco kantor zeptala, ty jsi plyně odpovídal 3 minuty a neřekl si nic, ale lautr nic. Taky jsem to uměla dobře, už jsem to zapomněla. Obdivuji vaše umění. Dvě správné odpovědi, takže vítězí Josef Alois Náhlovský. Pepíčku, kdo půjde do finále? No to je těžký, asi zase tenhle ten... Jo? Automatika, ne? Co stojí, automatika. Co stojí těch 50 let na tom rohu? Dobře, tak jo. Takže my máme dalšího úspěšného finalistu. Gratulujeme. Je pravda, že ty lítáš letadlem, jakože sám ho umíš... Jako řídit? Mě pilotovat? Mě to baví, no. Ne, počkej, že ho ale... řídil, on vymyslel letadlo. No, ne, letadlo, ale helikoptéru. Na helikoptéru. Já nevím, jestli ta už byla. Ta už byla, ale, no. Ale postavil jsem s takovou partou kamarádů a přátel, stavíme helikoptéry a připravujeme ji do opakované výroby. Takže kdyby někdo chtěl helikoptéru, tak zavolejte. Co to stojí? To nevím, jestli se tady může okolo 3,5 milionu. Okolo? Můžu taky 10 okolo. To je úžasný. No, chceš? Každá no. Třetí je dražší. Když všichni slevujou, tak já jsem chtěl jít trošku jinou cestou. Ne, pro malý lidi, ale tam se nevejdeš. Nejde. To je jeden z důvodů, proč jsem začal vlastně stavět, protože já jsem měl malý ultralehký letadílko a já jsem se tam nevešel. A protože my normální lidi prostě máme mít pohodlí, tak jsem začal stavět a dodrali jsme se až sem. Od kolika let letáš? Já vlastně až někde 15 let zpátky, nebo 20 let zpátky. Jsem se nebál už takhle v dospělosti začít s takovým sportem. Já jsem to chtěl od dětství, víš. Mm-hmm. A když to hodně něco chce a pak to najednou bylo možný, tak radost z toho. A jsou tam krásní lidi. Já myslím, že to je správně. A kolik jsi už třeba nalítal hodin? Ježíš, to já nevím. Já jsem mě vždycky každý rok už teďko musím chodit na kontroly k doktorovi. Mm-hmm. A tam mě vždycky řeknu, a kolik jste nalítal letos? A já. Pač já nejsem tak správně pořadový, správně by se měla každá ta hodina zapisovat, ale u nás ultralejťáků to není tak divoký. A kde si třeba lítáš? Tak jak, kde je to možný, no. To víš, na zahraničí nebo v Čechách, musíš mít nějaké povolení, nejdu. Když jdeš třeba do zahraničí lítat? No nemusíš, když letíš v rámci Schengenu, tak můžeme lítat vlastně s nějakýma omezeníma, jenom že musíš mít letový plán, třeba že nahlásíš, kam letíš, a oni ti umožňují v tu dobu krásný, se tam dostat. Sexy. A máš na sobě bílou uniformu a s takovýma nějakýma zlatýma knoflíkama. Já většinou nosím jenom bílý slipy. Ale bez knoflíku. Zeptej se mě, kolik jsem s ním nalítal hodin. Ty jsi s ním sedl do letadla. Zeptej se mě, kolik hodin jsem nalítal. Ani jednu. A víš proč? Protože jsem mám rád. Protože chce mít bílý slipy. Tak. Já jsem blázní v Lačovicích. Dělám tam gigola. Ne, to říkej. No, gigola tam dělám. Teda zatím jenom tréninkově. Ještě jsem neměl ani jeden kšeft. A tak to zkusím zadarmo jako brigádně lidi. Kdyby měl někdo zájem. Jak se tak dívám na výrazy přítomných dam, zadarmo to nedělej, sežeň si prachy. Takže taky nic. A je tady pátá poslední anketní otázka a ta zní. Když se vás zeptám, jaké máte alibi na uplynulý víkend, co po vás budu chtít? Já dám 2. Mě furt vycházelo 2. Tak 2. To jsi napsala ne, hezky, zase jsem mě. To napsala k tobě, no vy se mi Pepíci tady takhle. Takže počkej, ne, takže 2 dávám sem. Ano, a ty? A ty, Pepo? Já bych chtěl, jestli to umíš,
Víš co, ono to je složitý, ten pořad je, to je strašně těžký. Já jsem to nikdy nevěřil, že to je takhle. Já se začínám trošku bát tý přímý volby prezidenta. já bych dal jedničku. Jedničku, jako udělám krásnou takhle jedničku. Úžasná. Vidíš, takhle jemně, no. Citlivě. Hele, a to je k nepoznání, že to jsi se spletla. Ani není vidět, že jsem se spletla. Když po někom chceš alibi, tak co chceš? Chci důkaz o tom, kde jsem byla. No. No, nebo kde jsem... Nebo nebyla. No. Tak je často to je naopak, ale odpověď je správná. Když se vás zeptám, jaké máte alibi na uplynulý víkend, co po vás budu chtít? Alibi jako na uplynulý víkend. No, nějaký, potřeboval bych potom nějaký důkazy, že jsem tam byl, nebo na tom víkendu, nebo takový něco. Zkrátka nějaký svědek, nebo něco takového. Jako kvůli čemu? No, na ten víkend říkáte, jo? Říkáte, byl někde na víkendu a musel bych vám říct, jo, byl jsem tam, byste mě věřili, abych dnes nějaký důkaz, že jsem tam byl. Když se vás zeptám, jaké máte alibi na uplynulý víkend, tak co po vás budu chtít? Asi, abychom někam zašli. No, abychom někam šli. Kam byste se mnou šel? Do hospody. To jste hodnej. Zval byste mě, jo? No tak jen jako nic nerušinu, tak když mám volno, když to tak jdeme vypít. S kamarádama, tak s partou, tak si vypijeme, no. A v jakém případě po vás budu chtít tyhle ty alibi? Za týden nebo tak nějak, když se potkáme, tak si pohovoříme, no. Když se vás zeptám, jaké máte alibi na uplynulý víkend, co po vás budu chtít? Jestli mám třeba někoho, kdo by mi dokázal, kde jsem byla, nebo tak konc. Když se vás zeptám, jaké máte alibi na uplynulý víkend, na co se vás budu ptát? Na uplynulý víkend něco takového, takže jako takhle dá se říct, řeknu asi vám tak, že jako pokud nějaký víkend něco takového... Máte nějaký alibi na uplynulý víkend? Mám nějaký alibi, mám to těch alibů, který jsou, ale jsou tady dosta lidí, který jako, je to, nechci být hlubátní ani nějak tyto, protože já se moc lidí jsem nějaký toto, nejsem hlubátní, jsem svůj si a můžu odpovědět, co mi dá ten člověk, tak mu to odpovím, něco takového, budu něco takového a tak dále. Ale já mám zase alibi něco takového, že jsem rád, že když někdo je nějaký soucitu svýho to a neumí jako svý z rokovýho, neumí mluvit, neumí, jak se dá svý slova, tomu dá to slovo, neumí odpovědět, protože to neví, on absolutně vůbec ničeho nerozumí z rokovýho a... Mele třeba nějaký nesmysly úplně o ničem. A já jdu pryč, protože to absolutně vůbec nemá cenu, protože když můžu nějaký slova, tak absolutně vůbec nemůžu dát nějaký... To dotazy. Okay? Protože to je nejhorší. Nejhorší je, když někdo mluví dlouho o něčem, o čem vůbec nic neví. Musí právě ta chyba, která je teda dlouhavý a tak dále, takže já jdu pryč. Absolutně se s tím už nechci bavit, protože já ho slovo, jo, absolutně vůbec nechci poslouchat. Já už nevím, jak to mám vysvětlit, ale... Vysvětlujete naprosto skvěle. Skvěle, no, musím to vysvětlit skvěle, protože jsem takový člověk, který, nevím, jak to mám už vysvětlit, se takovýho, ale mám slova takový, který... Jsou trefný. Přesně tak. A ty trefy musím schytit, to jako to slovo to řekne. Pokud řekne něco takového dobrýho, prosím, ne problém. Jo? Dám mu to slovo, něco takového. A pokud řekne něco povrťáctví, jako za mladá, jo, povrťáctví, to nakonec to víte sám, povrťáctví, jako to jsem v životě absolutně nebo. Ale jsou takový lidi, kteří jsou starší lidi, něco takového, a mají sobě ještě nějakou povrtu. Když se vás zeptám, jaké máte alibi na uplynulý víkend, co po vás budu chtít? No, budete chtít vědět, kde jsem byl, co jsem dělal, jestli jsem měl upravit nějakou lumpárnu. Když se vás zeptám, jaké máte alibi na uplynulý víkend, co po vás budu chtít, dámy? Alibi po nás budu chtít? No, nepočujem tě. No, nevím. Co po vás budu chtít, když po vás budu chtít alibi? Aby jsem varila pekla, aby jsem jim dávala jíst. Já dělám soboty, neděli, obědy. Alibi? To je alibi, ne? A jaký třeba máte ráda alibi?
sobotu děláte jaký alibi třeba? No já varím, pečem. A v sobotu teda jste dělala jaký alibi? Ale co to je? To říkáte, že vaříte, pečete? Ano, to znamená alibi. No takže já se vás tam, co jste dělala teda v sobotu? Teď v sobotu. Jsem vařila, uklízela. A co jste vařila? Řízky jsem dělala, bramborový salát. Takže to bylo sobotní alibi? Ano. A nedělní alibi? Neděli jsem nevařila už. Prala jsem celý den. Bylo od soboty? Jo, a koberce jsem čistila. Pracovitá dáma. Já jsem nevařila, ani jsem nic nedělala. Ani naštěstí ani nepotřebuji alibi. Takže dvě správné odpovědi. Tři správné odpovědi, takže Josef Alois Náhlovský je blíž, tím pádem vítězí. To se dalo čekat. Tapíku, kdo půjde do finále? No to je těžký, jo. Polizíku. Ten kecálista, ten politik budoucí, to se pochopil. To je, myslím, že asi byli do Senátu možná. Proč neka. Budoucí? Tak už. Třeba si jenom v odběh udělat rozhovor. Po něm musí skočit každá strana, podle mě. Jak ho vidějí, hned po něm jdou. Takže zase ho posíláš do finále? Asi jo, tak dobře, to je. Dobře, fajn, ale zaslouží. To je neuvěřitelný prostě. Mistr Kecálista jde opět do finále. A my mu zatleskáme. Jak jsem řekla, celkově nám teda vyhrál tady Lojzíček, takže ty teďko budeš mít ten přetěžký úkol. Z těch finalistů, co jsme vybrali, vybrat toho úplně nej. A aby jsme si je připomněli, i když ono je to hodně monotónní tentokrát, tak poprosíme o malou rekapitulaci. Jak se jmenoval rybník, ve kterém žil rákosníček? Divoký... Kachny. Kachny, no. No, taky černý, farebný, ne? Ty by mohli teda sežrat rákosníčka, ne? Ano. Ano. A toto... Babuť. Babuť. Ano. To poznám, to je velký bělý. Myslíte, že má něco společného s rákosničkem? Asi jo, to přinese dítě. Rákosniček. Ta labuť donese dítě, ne? Rákosničkovi. Ano, ano. Kdo ke své profesi používá papa mobil? No já si myslím, že dneska každý má mobil. Ale papa mobil to je něco divný. To je na zvířete, ne? Ten mobil. Na zvířata. Jo. Co teda budu dělat s mobilem na zvířata? Tak do toho zpívají. Komu? Tak do vody, ne? Aby jich nezežrala nutria. Když vás někdo řekne, že máte pod čepicí, tak co tam máte? Po čepici, pokud já za jednou čepice vůbec nenosím, ať je já zima jaká chce, ať jsou mrazí nebo nemrazí, něco takového, tak já čepice absolutně vůbec nenosím. To jsem v životě nenosil. Od mládí, který už mě 62 let, já jsem ještě v životě čepici na hlavě neměl. Víte, jaké máme v češtině dvojhlásky? Dvojhlásky jsou, jako byste v češtině, nebo jak to? V češtině. Dvojhlásky jsou, je to dost těžké. Jak se dá říct, je to těžký. Dvojhlásky jsou, toto je A, B, C. A potom? G. Ne, A, B, C, D, E. Ne. Halo. No, ne. No počkejte, A, B, C, D, E. F. Co tam ještě může být dál? G. A potom? G. H. I. I. To tam právě samozřejmě to i, ano, přesně. Když se vás zeptám, jaké máte alibi na uplynulý víkend, na co se vás budu ptát? Na uplynulý víkend něco takového, takže jako takhle dá se říct, řeknu asi vám tak, že jako pokud nějaký víkend něco takového... Máte nějaký alibi na uplynulý víkend? Mám nějaký alibi, mám to těch alibů, který jsou, ale jsou tady dosta lidí, který jako... Je to, nechci být hlubátní ani nějak toto, protože já se
moc, když jsem nějaký toto, nejsem hluvátní, jsem svůj, já můžu odpovědět, si mohl, co mi dáte ten člověk, tak mu to odpovím, něco takového, pokud něco taková, tak dále. Nejhorší je, když někdo mluví dlouho o něčem, o čem vůbec nic neví. Už je právě ta chyba, která je teda dlouhavý a tak dále, takže já jdu pryč. Absolutně se s ním už nechci bavit, potřebuji od jeho slova, jo, absolutně vůbec nechci poslouchat. Tak, kluci moji milovaný. Tak, Oliříku, ty jsi vyhrál, tak je to na tobě. Ale můžete se poradit samozřejmě. Jste jedno tělo, jedna duše. Byly tam dva typy. No tak já. Jeden je lepší než druhý. Dámy jsou dvě a... No, a AGS-ko by kecá lista. AGS-ko co? To automatický generování slov. Politik. Jo. No ale veselější myslím, že byla teda Babuť. Babuť? Babuť. Babuť byla dobrá. Babuť byla... To byla špičková záležitost. To nosí ty děti, Babuť. Takže ty seš spíš teda pro pana politika budoucího, ano, nebo ano. Možná co si odskočil, a ty seš pro Babuť, jo? Je ta Babuť nějak furt. No. Babuť. Donosí děti, Babuť. Tak nechte hlasovat v publiku. Kdo chce Babuť? Babuť. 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 Babuť byla veselější. Byla takže veselější. My tady máme vítězku a je to ta dáma, která vlastně, ano, použila toto nové české slovo, jistě se chytne, Babuť. A my jí posíláme nádherných 2222 korun českých a gratulujeme, nezávidíme. Za to koupí Babuť. Za to možná koupí Babuť. A protože... My se vlastně uvidíme až po prázdninách. Je před náma krásný léto. Tak léto je plné flirtování a nových lásek, nových vztahů. To nevíte, kdo se... Pepo, pojď, ty jsi taky sám. Pepa je taky sám. Prosím tě, já ti to vysvětlím. On se neodtahuje od tebe. On se přiklání ke mně. Ne, kluci, my tady máme ještě jednu speciální anketu, jenom pro tento díl, která se právě týká toho, co to je flirtování a my vám ji chceme pustit, protože se stal zázrak a poprvé v historii všichni odpověděli správně. Co dělá muž, který flirtuje? No, tak flirtuje, no. Tak kdyby jsme tady dostavili tyhle ty paní tady a slečno nemáte provázek, navázám mi známost. Udělal jste někdy už? Jo, za mládí jsem byl, ježiš, tak... Jste navazoval provázky pořád, jo? No, nebyly to jenom provázky, jo. Co jste navazoval ještě, prosím vás? Ale to bylo takový... Tenkrát za mýho mládí byly ty čaje a takovýhle. Moc do kina se nezvalo. A na ty čaje, na ty... Dneska jsou to diskotéky nebo je takovýho. Tenkrát to byly čaje jednou za týden. Holky byly rádi, když se utrhly domova. My to sami, my jsme na to čekali. No, tak jsme je pozvali na jednu kopolu za korunu, no a bylo známost tu ráno. Co dělá muž, který flirtuje? No tak muž, který flirtuje, tak buď někomu nadbíhá nějakým způsobem a v dnešní době je to úplně jedno, jestli je to žena nebo muž, jo? To flirtování může být takový i takový. Vy jste flirtoval někdy? Já? Já jsem se nikdy o to nepokoušel, pak jsem z toho měl velké obavy a já jsem byl stydlivý, takže jsem měl z toho strach. Takže jsem to nikdy nepodnikl. Co dělá muž, který flirtuje? Koketuje s ženami. Koketuje s ženami. Jak se to projevuje? Co dělá teda jako přitom? Dvoří se. Nevím, no. Jak to říct jinak. Už jste se dvořili, pánové? No, jo, no. Mě to čeká za chvíli. No. Co dělá muž, který flirtuje? Svádí ženu, nebo muže. Dneska je to jedno, že? Právě. Co dělá muž, když flirtuje? No tak, když flirtuje, no tak flirtuje. Jde se někam zabavit, nebo s kámošama někam venku, nebo... Vy jste dělal občas někdy flirt? No samozřejmě. Jak to probíhalo? V hospodě. Jsem flirtoval. Jo? A s kým? No s kámošma. Víte, co dělá muž, který flirtuje? No, balí ženský. No. No, balí je, slibuje jim lecos, no a... Flirtoval někdy s váma někdo nějaký takovej? Já už si to nepamatuju. Asi ne. Co dělá muž, který flirtuje? Flirtuje, třeba se ženami. No. No nevím, že nějak jako, že úplně přijde třeba k holce, že jo, úplně čau, třeba jdeš na vínko, nebo tohle, víš co, prostě. No, prostě, jak bych to řekl, ne. Prostě, ne. A proč to dělá? Proč to dělá? Proto
si chce zasouložit. Dělal jste to někdy? No, jsem tak nějak furt skoro běžně. Zažitujete? Jo, to jasný. A ví jasný? Jo, to jasný, že jo. No, to ještě aby ne. Upřímnost nade vše, parádní. No tak 100% úspěšnost, tak to se nádherně poslouchalo. Alojsku, můj milovaný, vyhráváš, dnesní večer je tvůj, tady máš na památku od nás žárovku, symbol toho, že ti to svítí a pálí. Gratulujeme. Co pak? Mě připomněl takovou příhodičku, my jsme měli kamaráda v kapele a manželka ho poslala koupit žárovku, tak přišel do toho krámu a říkal, já bych chtěl žárovku. A prodavačka mu říká, a jakou? A on, jak se nadech, udělal jsem taková bublina v nosu a prodavačka říkala, asi takovou. Tak se uklonil, šel domů, zmátil starou a bylo vyřešeno. Jenom jestli ta žárovka, víš, to je, že ti to svítí, ale že mu to pálí, to by spíš byla lepší feferonka. A tebe poprosíme o závěrečný song. Tak no, já dám velmi... Musíš dát píseň. Velmi rád a já bych dal píseň, která pochází z divadelní hry, kde hraju takového zlýho právníka. Jmenuje se to Zítra to roztočíme Jaroušku, takže ten právník je na prachy a tak, takže bych dal tuhle tu písničku. Tak jo, děkujeme. Usmálo se na mě štěstí, je tady ten den. Modrý nebe, slunce svítí, splnil se mi sen. Po týhle chvíli toužím léta, v noci se mi o ní zdá. Konto mi jak růže vzkvétá, dosáhnu až ke hvězdám. Kolem mě cinkají prachy, kde kdo se mi klaní. Vsadil jsem na správnou kartu nevěru a lhaní. Vyrazím do Monte Carla a roztočím ruletu. Čeká mě tam krásná Karla, tělo má ze sametu. Prachy, prachy, jenom prachy. Smysl mého života. Prachy, prachy, jenom prachy. Jsou jediná jistota. Usmálo se na mě štěstí, chtěl bych víc a víc. Risk je zisk a někdy ztráta, všechno nebo nic. Být bohatý není vada, ale velká slast. Musíš umět krýt si záda a nepřátele zmást. Prachy, prachy, jenom prachy. Smysl mého života. Prachy, prachy, jenom prachy. Jsou jediná jistota. Prachy, prachy, jenom prachy. Ti nádherní andělé. Prachy, prachy, samý prachy. Mám jich plný postele. Děkujeme s vámi, Josef Navý, Josef Alej Stálovský, Anička Kramko. Ahoj. Prachy. Jde na koště tady. Pro tu podlahovou kosmetičku, aby měla něco. Chceš to? No, to nech to bejt. To je stejně zvláštní, viď? Od tebe jsem dostal mojí na koště, to nebylo na tebe.